No, dobrý. Počkej, a nekoukej do objektivu. Ty se usmíváš. Dominiku, to má být film, jo, krátkej. V žádném filmu se nekoukáš do objektivu. To je jako takový filmy jsou, tomu jako se říká, teď nevím jak. A nebo u YouTube videí, ale tohle to. Počkej, nebylo by lepší tu kameru otočit sem. Jdem do krámu. No.